Nahrávám, no. Možná třeba Pepa rovnou, ne? O jo, Pepa! Je jako Pepa! Pepa, ty vole. To je na to, jste se mě bavili. Jste tady ale zaprášili, kluci, teda. No, nemůžete jezdit normálně nějak. Pepa je 30, ano. 20. To je ta včerejší. Odchycená. Ale jo. To bylo, vej. 22. To je Facebook. Jo, to je Honza. To je takový Páté, jo? takový trošku přes. Jo, ježišmarja. To jsem nejezdí vůbec. To je ještě ten blb tady, ty bydlí ten blbštajn. Ale bacha. Tak já jsem přišel, že koní dole. Norma to nahrává? Jde něco. Tady trošku nejde, no. Ty tam spadnou jako v té pohádce, že jo, na té větvi. Tam on tu pohlásil. Asi šlápnu do těch Jo, hele! Ty král! Dobrý! Kosáku. mi to nevyšlo. Bude má ječmenu, vole, na tom ještě. Další. Sedu. Ty to jde brousil, ale. No, doškované. Ti to nevyšlo, jo? Jak je to možný? No, jsem vybral se zatáčku a šel jsem přes řidička. No ale na to, že jsi žil přes řidička, tak máš dobrý čas. No. Peťo, ty máš 14, víš, že jo? 14 máš? 14. To je démon. Nenechal nic náhodě. 8 jich máme, jo? Aha. Tak se odsuň. To je Pavel. Tak nebudeme měřit, jo? No, ne, pak už to... Poslední byl Inja, to je úplně jasný. 7, 20. A tady ne! Tady nikoho! Tyba ten kusák, ten musel mydlet, podívej se. Ty si musel brousit, Péťo, ale. Vole, chce říkat, že chce číst koule. Kolikátý jsem, 10. jo? Ne. 6. To na to, že jsem tam přelít, ty vole, to jsem... jo, ty vole. To je číslo Martina, víš, tak jsem mu nechtěl osudu. To si dělal dobře. Taky jsem tě trénoval, veď. No. Já myslel, že jsi našel přemožitele. To se si nemohl řídnout ostudu. Gratuluju. A zlatou dámu tady máme už taky, no, že? Máme no, to je včerejší nákup. Dobrý zboží. Gratuluju. Tak to bude 12. Pořadí. Je to sedí. No ty jsi šlapu 5. no nakonec. Jo. No na to, že jsem tam udělal miněru, ty vole, tak to bude dobře, ne? No to jo. Jsi mohl být na bedně klidně. Já jsem byl jen taky, ale já naskočil a hned jsem přidal plyn. Jo. Jo. Jsi si netlačil? Tereza. Yes. Jo. Já bych měl lepší čas, no, jestli se trápil
To ještě předjel, ne? No jo, ale já jsem za váma jel z toho lesíka už a já jsem tam nemohl nikde prostě předjet. Ty vole, teďka mi někdo zvolává. Až dole u koní, že jsem vás předjel pak. To za koně vaku. Potřebu 15, jo. Ano. Tu ještě akumulátor smrdí. Nabíječka. To se zalepí. Honzo! To je z Podlešína. Z Podlešína, no. Nazdar, Gába! Nazdar! El Gába. Paní je třetí. To je paní a 22. Třetí klá. 22. Číslo. To je Facebook. Facebook, no. Je třetí. Jo. Brandy. Co bude mít drahý v toho sale? U stánku. Vyhrál. Já mu Armstrong, prosím tě, jo, když si teď na stranu. Jak se ti jelo? Tělu máš na křivo, ty jsi musela dřít? To se sákutně. Ty jsi byl kolikátý? Pátej. A ty ještě přivez s sebou stok slámy a písku, vole. To koncentruje, já tam jedu a to sák. To přes Čelíčem to tam vole vyzadovat. Ale zkusím to jako, rozumím na pátý. To muselo být, stihl jsem to na pátý. Asi jo, já teď jsem chudák dezorientovaný. Kdy tam máme vyhlášení? No později až ve 4. Později? No. Před fotbalem to máme. Přesně před fotbalem teda. Na půl čtvrtého zhruba. To tam myslím, že jsem. To Tomáše! Ačkej! Ale neodjeli některý medaily. A kolikátý jsou kategorii 50 plus? No. Druhý. Jo. To mě vyhlásit teď. Jo, no tak jo, tak to je ideál. Tak v tom případě všechno v tajku. Jsi nějaká zmordovaná. Ty klova, člověče, podívej se. Máme jich 17. Máme jich 17. Kdo jede poslední? Jede farář poslední, kdo to zavírá. Farář je v Já kostele. vím, že oni jsou v hospodě s Vencem. Zvonil si. Zasekli ve zvolě nějaký muziky, jo. O to zabalíme brzo. Že kolik jich máme ještě měřit, víš? Startovali ze Zvoleně. Teď to ještě Malcovic rodina. No jasně, no ale co? Jo! Časy píšete, ne? Máme na Facebook. Já byl tady, když se nevywálel. Tak jsem tady byl první. Jak byla ta kolej, ty vole, jak jsem to chtěl vyhnout a vole, ono to udělal šup a... Jaká kolej? Vědá, víš, jak jsem to Jo, a kde? Kde jste? No, hned za tunelem, vole. Hned za tunelem. Hned, vole, do začátku, víš, že to bylo. To tam flinknul, jo. A pěkně si dal taky bude. Je 20, jo. Tohle Facebooková je 21, jo. Ano. Ano, 21 vychází. 21 to vychází. Tím to můžeme uzavřené. Tím si myslím, že to uzavřeme. Jedeš někdo? 21 jich máme. Ještě Venta Gail Ty jsou sporé. ty jako nebyly ani na startu. No jo, ještě jedou, ještě chlaste. Jo, to je Maria! Marie, italský tým hřebců! Italský hřebec je tady! Tak jo, opatrně, 24. Natáčíme. Pojď si do kamery. 23, 24, to nám nesedlo. Peťa udělá potom logaritmem, to vyjde. Ty vole, Kosáku, škoda tý držky. Ty jsi tady mohl být, ty jsi mohl naflinkat, ty můžu. Ty vole, na to, že si to vyhrtnul na 500, ty vole, to je slušný. Jsme kombinačkama, to bude dobrý. Tak jo. Na kterou stranu jsi šel? Na levou. To je vidět, podle boku. Na hlavě. Co
Příště helmičku, no. To není tím, tady mě nezachránila. Dostaneš vole hodiny, tak to už je v prdeli. Gumba chceš? To nemáme, gumba to nemáme, to až Já jdu na guláš, máš tam guláš. Tu žiju, no, tam je guláš. Držková polívka, guláš. nemáš pití. Ale teď máme jich 23. Píšu 24. Tak vole 29 on říkal, takže to mám no, tak to jsou dva. Jedeš na 26 jde. Ty Maria, ty daleko, ale teda. 26, já slyším. A tady má plukovník. Plukovník dřeva nebo díky. No to bude Honza, ne? Dobrý to kolo, ale tady si na zemi jako... Stejně, víš. Víš, že to jak přestaneš šlapat, tak se to zastaví. 26 a je to 24. Tak nám to zase palíkuje. Ale už o 2. Honzíku, my jsme měli tajný plán, že vás necháme vytuhnout a přijedeme a vezmeme za to a přijedeme a Když šel zadem, ne? start prázdnej. Když šel zadem. My jsme si dávali doping. Tak teď nebudeš napsaný tady v tom seznamu. To nedá nic. Ty si tady tudy nejel. No, já ten přijel spolu autem. Jste si dávali do Podle Šíně. Jo. Ne, bez voleňáků. Jo, a tam vás dovezli autem? Ne, normálně jsme přijeli. Aha. Říkala, že byste ujeli, že jsme jeli normálně. Ty jsi se bála, Míra, kde? Ty už ten Míra z Venců je na takže ta cílová prémie není uklizená. Cílová není, ještě jsme strhali, co bylo na kraji. No, ale mezi Podlašínama sem to není teda uklizený. Tak to uděláme zítra. co? No tak tím to považuji za zakončené. Takže tady to finále není uklizený. Myslím si, že